Čau lidi, tady dostaneme na vás u nového videa, tentokrát to bude trochu z jiného hrníčku, protože se podíváme na takové review tady hry Calling McRae, co vám prostě musím ukázat, jo. Je to takovej first a last look zároveň, nebo první a poslední pohled. Takže toto, co se stane, dáte teda hrát a máte jít teda na Steam. Jen vás vyskočí jakoby takhle konfigurace, kde si musíte nastavit veškeré jaksi controls, jo. Protože ve hře už to prostě nejde, jo. Je to kokocký a už se to nejde. Zásadní první věc, kterou jsem si všiml a je úplně stupidní na tyhle hře, a o ní teda bude asi víc, je, že i když si tady zvolíte třeba, já nevím, že chcete brzdu a jen třeba na šipku dolů, a šipka dolů už je nastavená kdesi někde jinde, tak se prostě jenom někde jinde, třeba tady bych chtěl třeba podřadit, tak se třeba přehodí na secondary button, takže vlastně když budete brzy, tak budete brzy a zároveň podřazovat. Což je úplně stupidní a musíte si to hlídat, je to úplně na hovno. Teoreticky je možný, že tu mám nějaké konflikty, jo, ale to celkem tam nebudem, že když jsem to testoval, tak by to fungovalo. Ale tady třeba něco je, jo. Ruční brzda, button 1. Zpátky taky button 1, jo? A ty hře je to úplně jedno, jo? Že prostě má nastavený sekundární jakoby na víc těch, jo? Na víc kontrol. To je úplně jedno. Pojďme se dál, co se spustí, když se za něco spustíme hru, jo? Tady někde vidět, je to rok 2013, jo? Upozorňuju, to je důležité se vědět. Tak nám je OK. Co nabízí hra? Nastavení. Ano, camera view, jo? Prdele, jsem to přecvak. Musíte si tady nastavit, jestli chcete zezadu, že jo, jakoby ze třetí osoby, tady je z toho jistý kapoty, že jo, anebo v vozovkách kokpit, jo. Uvidíte sami, že asi nastavím kokpit, jo, ale jako není to moc jako znát, jo. Klasická převodovka, manuál na to, auto necháme manuál. Wheel support, jo. Chcete podpravit volant? No asi jo, ne. Já ho mám připojený, takže ano, chci. Jo, senzitivita, dead zone. Zájem. Tady máme nějaký audio. Klasika. A to je v podstatě všecko. Jo. Já to nevím, co je, to jsou nějaký kraviny. Jo, takže nic jiného v podstatě jako moc to jako... Jo, a tady když fakt na tohle, tak se nám všechno vyresetuje. To je stupidní, co? Takže se tady vrátíme zpátky. Čekaj, to dělám takhle. Ha. Vidíte, to je kravina. No nic, jdeme dál, jdeme se podívat, jak to vypadá ve hře. Random stage with random car. Zkusíme, ne? Tak, a tady máme první to. První nějakou trasu. Ford Focus. Tohle to je kokpit, jo. To je kokpit. Co to je? Ás! Nějaká chyba. Já si chtěl manuál. A chování auta, jo. Říkáte, že mám podřadit, tak podřadíme. Jinak, normálně mám pedál popořád na podlaze, jo, to auto absolutně jako nezrychluje a nikdy zrychluje totálně náhodně, jo, už to přijde. Já třeba jako teď to nějak divně vyjelo. Já ani jakoby moc, ale koukajte, jo, ani moc jako nepohnu tím volantem, jenom jen tak jako škubnu, malinko pohnu, jo, potočím a on to točí takhle úplně. A jo, teď to vůbec nezrychluje, teď dokonce zpomaluje snad úplně samo. Teď točím jak blázen, mrt, ano. A nevím, kam teď ani je, jo, doleva, jo. Co to kecají, vole. Tak, jedeme teda dál, se to nepovedlo, ale nevadí. Jo. Jo, když se podíváte, tady je os. Ty stromy. Hrál jsem kdysi takovou hru, jmenuje se to... Rally Championship. Ty vole. To jsem to teda pěkně projel. 2000. Ty stromy. Ale jo, jump. O, no ne, jsem přistál normálně. Další jump. No teď to zrovna je, ty chyby. Když se takovou hru, jsem to Rally Championship 2. Ty stromy. Okolo vypadaly úplně. Tam je znova nějakej. Počkal jsem nechtěl. Počkat, co to je? Moment, a tam jste nějakou...
A co takhle to je za znaky, ty vole? Takhle Austrálie jednička. Nevím. Já třeba tohleto, jo. Ne, nemůžu, prostě musím vzít ten kláp. Co jsem chtěl říct, The Rally Championship 2000. Test Romation vypadal úplně stejně a ovládání bylo upřímně asi i víc realistický. Jde, to úplně nahadí, ty to zrychlovalo úplně jinak, jo, než teď. Ty to třeba vůbec zrychlo, jo, ale to se předtím zrychlovalo úplně jak nic. Nevím. Takže, protože ta hra se úplně chová totálně náhodně, jo, upřímně, jo, to je fakt jako, že... Jo, teď to třeba vůbec nedělá vůbec nic, jo, to vůbec nezrychluje, jo, vůbec to nedělalo nic, já jsem prostě na podlaze, ty jo, úplně ten pedál, ono hovno, co teď, jo, kopce, nic, prostě nezrychluje se to, proč? Jo. Jo, když to vytočit do červeného a přesadím, to je to špatně a radí mi to vlastně, abych podřadil, že jo. Jo, třeba jako teď, jo, jo. Tak to by máme už další zkus, jo. No prostě jako... Ještě mám podřadit, jo. A auto to totálně žve a je mi to úplně jedno, jako. Jo, a co jako teď, jako ty. Jo, teď to se zrychlo, no jak vláze. Jo, koukajte ty stromy, jo. To je fakt směšný, jako na ten rok, jo, upřímně. Hlavně ty kraje, jo. Jinak celá hra se pro mě dá pro jedno máně na trojku, jo. Tady prostě jako je tak nějaký jedno, jestli zažijete čtyřku a nebo ne, jo, protože to stejně jako ani nejde, jo, ale... Takže asi tak, ano. Když se budete o malinko snažit, tak ta hra se možná nedá ani prohrát, jo, upřímně, jako těžko říct. Možná i všechno to tím, že ta hra Prey údajně byla původně dělaná jako hra na mobil. A ty blbci ji jenom předělali do Halsline, jo? A teď to jako bylo co? Jo. Já jsem zpátečka. Nereaguje. Chtěl jsem podřadit na zpátečku. Automaticky se tam dala jednička. Proč? To nevím. Zase určitě nějaký sekundární button je společný s řazením a tím, nebo co, já nevím. Jo, a když si přečtete recenze na Steamu, tak nejspíš asi úplně přesně odpovědej tomu, co tam lidi píšou, jo. Ta hra má vložený, jakoby, jak jsem říkal, záporný ohlasy, ale úplně nehorázně. A ani se nedějí, se to podívejte, jo. Držím furt prostě a on to prostě nejede. To si dělá co chce, to je prostě zrychlový, zase ne. Jo, to vůbec nejde prostě, vůbec nic. Jedu z kopce, nic, on to prostě... Prostě to ale ostatně nereaguje. Zavězno je přesto. Úplně prostě nic. Auto zve, nemusím přesvědět, ale nemusím to rozdělat jak vláze. Ty to se nic, ty skoro stojí to auto, ty to dělá vůbec nic. No. Už jenom ten design té hry je takový divný, jo, prostě co to tak má být, jo, jako takhle, tyhle ty... Options tam je to vlastně jako jo, taky jako divný, jo, si caknete, jo, single stage, jo, single rally, jo, championship, jo, Austria Rally 2, jo, nic prostě, jasný, ani jsem se nedíval, kolik je tady aut, je to takhle, já se vám, kolik je tady aut, jo. Třeba 1, 2, 3,
čtyři. No ne, celá čtyři auta! Jaká to tyjo? Jaký to skvělý obsah? Nevidíme. A koukejte na ten ksicht toho týpka, toho spoluřidiče. Ty kráso, to je hustý. Jo, ani nevím, co to má vlastně být, mají to ke všichni. No ne, tyjo, to je pár, jako byste tyjo něco namalili na papír, vytiskli to, nebo takhle to, a přilepili to prostě na nějakou figurku, jako. Tady vidíte prostě, jak je to dělaný z, jakoby z toho, mobilu, ne, ty kola, jo, to je prostě fakt, to je děsný, jako jo. To se ani možný, tyjo. Jo, nejkolik ta hra stojí na Steamu. Já jsem ji v podstatě dostal přes Humble, který je o víkendu. Ale... To nikdy by to peníze nedal, jo, za tuto hru. Kdyby se udělal nějaký video, ano, takhle, ale musel jsem to prostě vyzkoušet. Protože samozřejmě, jo, Colin McGrelly, jo, co vám to řekne ten název, jako jo, ono toho je víc, jo. Ono je toho mnohem víc, jo, těch her, Colin McGrelly. A on to napíše, který, jo. Skolíme. A v popisku bylo napsané, co? Úplný prd. Takže tady cepeličko se nějak rozjelo. To by se po mě chtělo, má i pětku, jo, to jsem nečů. Tak zatoč. Spíš mě staré bylo, že je to ovládání. Jo, že to auto se nezrychluje, jak se potřebuje, ale jako kdyby to se řížilo po nějaký skriptu nebo třeba, fakt nevím, to je prostě úplně divný. Jo, vlastně člověk trochu zatočí, ale to dělá takový hladivý. O, no ne! Ano, to jsem taky ještě neřekl, díky, že jsem do toho naboural, protože tyhle ty papírový křápy, nebo co to je, vám rozbili sklo, i když jsou vlastně pod váma. To je dost dobrý, ale to ještě není všechno, jak jsou takový ty plakáty papírový, nevím, jestli to bylo. Nevím, jestli je tady uvidíme, to jsem dva půl zrovna jel, to je na hovno, tak jsem poslal. Ty papírový... No, papírový. Ty plachty, jo, to vole. Tak, vidíš, že chcete skrz ně třeba projet, jo. Jako jsou tam ty vlevo. Ten normálně se o něj roštípáte, jo, je jako kdyby to byl beton. Jo? Jak hovno. Jo. To se možná mohl ukázat, co? A... Česná, jo, to jsme to takhle. Já se u něj úplně roštípáte, zastaví vás to, včera tam to všechno zničí, jako i v tom championshipu. Jo. Pak tam je jeden malinký keříček, který má tak metr nebo, no metr tak, průměr bych řekl takových 5 cm max, to ještě přáním, to je blbost, to spíš tak 3 cm. A co se stane s vaším autem? Mrdo něj, úplně zase vás to zastaví, úplně roštípaný motor, všechno možný, úplně poškozený jako blázen, jo. Prostě jenom kvůli. Já to zkusím to najít, ne, to není ono. Tady to je, zkusím to tady. Co je to prdele? Jo, jsem to vlastně skočil zpátky, jsem to hezky, to je sračka. Jo, takže to je tady. A co to mohlo být, to jsem nejel. 4 km, 5. 5. Zkusím to tady. Jo, jen to ukážu. Jo. A je to něco fakt hroznýho. Tady by to mohlo být. A to tak asi nějak rychle projet. Takže by se třeba zrychlil. Takže to jenom se zrychlilo, jo. Je to ještě, by mě ty hry nebyla, jsem taky jen na koura, a to prostě... Jelo to strašně pomalu, bo to bylo strašně rychlé. Úplně náhodně prostě to bylo. Tak podřadit, jo. Fajn. Se podřadíme znova. Já vím, že tak na štírku asi moc nejde, jo, ale prostě... Jako... Kdy to z tý... 40 km to zrychlí během vteřiny a... Teda kolik. A tady jsou. Fajn, ale. Merdo, tak to nejsou zrovna asi. A jestli zpátečku třeba jako. Já musím zaknout brzdu. No to je novinka. Tak proto. No to dokonce není takový, že
podřadíte a mažete normální pedál, normální auta. Vy prostě musíte držet tu, ten, jak se říká. Ale ten stromeček, Ne, to není on. Sakra. To se tím projelo, to je to čumy. Kde je ten keřík? Já ho nemůžu najít. Tam je ten stromeček, co tam byl? A to kolo, teď jsem ani nezatočil, no to prostě samo. No kopce to zrychlilo jako ono, tyjo, tak vždycky kopce to ani nechce jet. To je vtipný. Tady jsou ale, ne, to je vlastně. Tady je ta mapa, nevadí. Ten stromy, no, to s tím... S tím zatočit. Tady ten mi to měl taky ještě nevzalo. Jo, jdi tam, ty vole, jsem se úplně rozštípal, tyjo. Ale kvůli jde, ale. 20. 40, 50, tak ono, a ty dáme to rychle. A už to nejde. No to rychlo, ano. A smáň, no. Mert? Ano, to jo. Tak. A smáň, jo, teď pojedeme nějaký rovince. A? Jo, to je 450 na jednou, všechno rychle jak váze. Jo. A na triku se to rozjede taky. Není problém, a ty jako je, ale kvůli tady, jo. Chce se přetočit. Jo. A znova. Ne. No. Zkrátka dobře, tohle to je nějaký Colin McRae, totální ryb, jako jo, fakt. To je prostě úplně hra absolutně k ničemu. Moje první reakce byla asi taková něco jako Big Rigs trochu, jo, ale... Tady aspoň to trochu funguje, jo. Takže asi nějak takhle, jo. To je asi tak, co vám chtěl ukázat. Prostě jestli tu hru někdo uvidíte, nebo budete chtít čas stáhnout, nebo takhle, tak je lepší to vůbec zadělat, to je škoda času. Takže to má toto taky trošku menší review, to je jako můj první, takže snad vám to líbilo. Uvidíme si nějaké dalšího videa, takže zatím mějte a čus.